Zdraví vás i Pelichaná kotičan Damikeš u hry Shadow Warrior, což je Shadow Warrior vlastně remake, ani ne tak remake jako pokračování Shadow Warriora, Warriora z roku 97, a tohle to je hra z roku 2013, takže cirka téměř 20 let čekání na superovou hru, která si víceméně na nic moc nehraje. Do hry je čeština od Mrazíka, nicméně nemám ji teďka instalovanou, protože má nějaký problémy s přihlášením, takže to nešlo stáhnout. Co od téhle hry čekat? Jak jsem říkal, je to taková, je to pokračování hry z roku 97. Ta hra vypadala něco jako Doom v asijském prostředí. A byla to prostě řezničina, řežba a všechno. A tahle ta hra si nehraje na nic jiného. Její dohrání mi trvalo 15 hodin. Dohrál jsem ji už někde v loni. A ze začátku jsem byl ke hře hodně jakoby skeptický. Koupil jsem si někde ve slevě, já nevím, za 3-4 eura snad. A říkal jsem si, co to sakra je, tohle to hrát nechci, vůbec prostě neměl jsem v tom tu důvěru, ale pak jsem to vlastně rozehrál a jako bavilo mě to, je to opravdu, ta hra je na způsob koridor, arena, plus minus jsem tam nějaká videosekvence, nějaký ten příběh tam je taky, neřekl bych, že je vyloženě špatný, ale není ani dobrý. Každopádně nějaký bosáci, boss fighty tam jsou taky, ale to možná uvidíme sami, nevím jak moc, máme novou kampaň, normální, vidíme jak daleko to dohrajem, ale jestli bude nějaký boss fight, ale vím, že tam jsou. Největší doména téhle hry je i RPG systém. Teď jsme úplně na začátku hry. To přeskočíme. Bez tak bychom to stejně neměli česky, takže navíc tuhle hru si opravdu můžete pořídit za 50 korun, když chytíte tu slevu. Tohle taky radši přeskočíme, protože tam je nějaká známá písnička a já se bojím copyrightu. Tak, tady máme zajíčka. Graficky to vypadá dobře. I když se jedná o vlastně 3 roky starou hru. Možná to bude trošku vypadat jinak, než oproti běžnému nahrávání Frapsem, protože teď nahrávám přes Shadowplay od Nvidia. My jsme, teď nevím, co jsme přesně to byli, v těch dialozích to bylo tak nějak vysvětlený, ale jdeme. Shit. I was hoping for a more cliched setting. I guess koi ponds and cherry blossoms will have to do. Musím uznat, že hra je i dost vtipná, že ty dialogy, pakliže vládnete anglickým jazykem, jsou dobré. A teď jdeme pro něco, pro katanu, pro meč, myslím. Ale oni nám ji samozřejmě nechtějí dát. Teď opravdu jen odhaduju, protože díky absenci češtiny opravdu nevím, o co tam přesně jde. Is this some kind of joke? Mr. Mizuyaki, I presume. Who are you? You can call me $2 million. Where is the Nobitsura Kage? Don't insult me. Who do you work for?
Mouse, Mickey Rourke, does it matter? This is business. You have the sword, I have the cash. I was told that today I would meet the man behind all this, and yet here you are, a walking threat. Listen, I'm a collector myself. More into comic books, but same thing, right? This is a generous offer. I suggest you take As I explained to the ones who came before you, the sword is My jsme měli být nějaký prostředník. Dostali jsme prachy, aby jsme koupili tu katanu, ale on prostě nechce. Tuším, že to bylo takhle nějak. Samozřejmě příběh není doménou téhle hry. Doménou téhle hry je souboj. Takže tady píšu, zmáčkněte levý, tu swing, katana. Takže sek katanou, hold and release. Pravý tlačítko pro větší sek. Kvéčko pro shuriken. Always bring a katana to a gun. You guys are pussies. Samozřejmě. Hra je krvavá hodně. Létající končetiny. Přepůlený těla. Vyházím ty shurikeny. Tak kam mám jít teď? Where are you going, Mizuyaki? Didn't you want to do business? Za Mizuyakim. Zřejmě. Ale kde je Mizuyaki? Kam se tam dostanu? Je to uzavřený. On je tady, kurva. A to je nějaký. A samozřejmě díky RPG. RPG systému si otvíráte nový jo, tudy nový bojový možnosti katany, nový nové možnosti boje, zásahů a vlastně pohybů, chvatů, nebo jak to říct, seků. Vidíte, teďka zazněla hláška a tak je to pořád v téhle hře. To bych si mohl vyskočit na to lustr. Sakra, nemohl. Tak, jdeme dál. Tak prej nejdem dál. Jo, nahoru. Got you now. What? You are a gifted warrior. Whom do you work for? I'm not telling you shit. Oh, we're doomed. The amazing Lo Wang isn't gonna tell us shit. What? The fuck? Oh wait. Silly me. You don't need to tell us shit. I can see it steaming between your ears. Oh goodness, the ego on this one. Let's see, he lives in Akabari High Strings. Tak, přeskočíme to. Tohle to byl démon. Take it off. Where am I? What did you do to me back there? Hush now. The grown-ups are talking. Turn Mr. Zilla back on, please. As I said, he is unharmed. Taky přeskočíme. Není to žádoucí to tady ukazovat. Žádoucí ukázat, o co v té hře jde, hlavně design levelů, boj samotný, protože to je meritum téhle hry.
utečte z vězení. Sword for when you want to make it personal. Fajn, jsme venku. A jdem vraždit. Sbírat lékárničky. Což je superový. Většina věcí je tady rozbitný. Takže... tohle to jsou takový přísloví. Asijský, povětšinou japonský. Inzai. A některý z nich jsou opravdu dobrý. Takový, dal by si říct, že lidový. Kde teď? Jo. Ve hře jsou i střelné zbraně. Teda jsme se dostali do... Prism. Tohle to jsou peníze, za peníze se nakupují upgradey. Green key card, což samozřejmě barevně odlišený karty patřily dřív k meritum všech her. Je tady takovýhle looting, docela obtížný, musíte. Bednu jednak Ečkem otevřít a pak jednotlivý věci i pozbírat Ečkem. Já teď nevím kudy dál, ale na to přijdu. Tady jsme byli, ne? Jo, tady. Jo, mám tu green kartu, takže... to bylo. Jo, a jsou tady i démoni. Ale jak říkám, záleží, co si vyberete, čemu se budete věnovat. De facto hra pak obsahuje 5 stromů. Teď nevím, jestli do nich budu mít už přístup. Tak hra vypadá stylisticky zajímavě. Nejde vyskočit. Tudy dál. Graficky to neurazí, samozřejmě to není žádný high-end. What the hell? Looks like you brought claws to a sword fight. What the fuck is going on here? Králíku! Potem. Tyjo, co to je? Jsem ještě nezažil. Černý králík mě chce zabít.
Tyjo, tak to je nějaký easter egg, to jsem ještě... Mě zabije králík, tyjo. Jo, už je po něm. A sebrali jsme démonský srdce. Což je věc, kde si počkáte, když bude kolem vás co nejvíc démonů. Tak to srdce zmáčkněte a oni všichni chcípnou. Tak, viděli jsme šedě, protože už jsme byli skoro mrtví. Tak, kudy teď? Jsme vlastně mohli jít i tudy, že? Nemohli. Takže musíme jít rovnou za nosem, jak říkám, je to koridorovka. Je to zároveň i zábavná hra a oddychovka hlavně. Je, ona prostě neurazí v žádném aspektu. Neurazí v příběhu, neurazí v grafice, neurazí v hratelnosti. You. Where is it? Where is... Come on, you need to focus. Feel the chi flowing? Hey, you're talking inside my head. People got bigger problems right now, mortal. Like saying not getting torn to bits. Tak, kam mám jít? Kam mám jít? Kam mám jít? Tady úplně není zřejmý. Nic. Zbyt něco tady. Se asi nedá vyskočit. Kudy, kudy? Mám jedno zdraví. To není úplně moc. Takže musím jít někudy tudy. A teď úplně nevím. Jo. Tap DD, don't hold Adam. Takhle se sám vyléčím, což se hodí samozřejmě. Jako třeba teď. Tohle léčení je výhodný, ale v boji na něj moc času mít nebudete. Jo, takže jsem se měl takhle vyléčit. A jít sem dál. Říkám, hru hrají docela v rychlosti. Nemám čas moc se soustředit. Tady by možná mohl být nějaký secret. Ježiš, co to tady je? Co to není možný? Takže opravdu secret. Akorát za vodopádem. Nebyl poklad, ale byla tam lepá děva. Kudy dál? Já už vím, tudy. Tudy. Další zdraví. Okay, so where's this sword? Looks female. I saw this thing when I was locked up, like a ceramic robot. Ten démon, který se nás tak najednou ujal, s náma hraje. Hmm.
Ukážeme si možná to srdce, až bude teda nějaký nájezd. Až budeme nějaký aréně teda. Potřebuji vás víc, aby vás bylo víc. Tak, to bylo to schodí. Tohle to je zdraví, který by vás mělo vyhýlovat. Ale jelikož už jsme plně uzdravený, tak ne. Škoda, že nemáme tu češtinu, ale... Tak, doplnili jsme si karmu. A teď se dostaneme k přidělování těch bodů. Máme jeden karma point. A máme tady možnosti, kam to utratit, jako jsou do zbraní. A do síly, jako je uzdravování. Všechno se vám hodí svým způsobem, záleží, jaký budete preferovat způsob boje. Ale na konci hry na normální obtížnost jsem měl... Tak, vylepšili jsme si katanu. Jsem měl de facto všechny stromy. Až snad krom jednoho na max, takže... Na všechno se dostane. Některé věci jsou víc užiteční, některé míň. Tak, naučili jsme se nový chvat katanou. Budeme ho potřebovat, protože aby jsme rozbili tenhle totem, či co to je. Takže dvakrát dopředu a levý tlačítko. A uděláme takový bod dopředu. Což je samozřejmě hodně silný úder. Bude to používat po celou dobu hry. Tím, že jsme rozbili ten totem, tak se nám tady otevřely ty zapečetěné dveře. Tak, teď jsme dostali ohodnocení za, dalo by se říct, tuhle lokální arénu. Máme znova nějaký srdíčko. Třeba jen klíč. To asi někde tady. Nebo tady? Uj. Tady je hodně. To, co tam bouchlo. A za každý takovýhle vyřízení protivníku dostaneme teda ohodnocení, který nevím z jakého hlediska je teďka důležitý, ale hlavně se samozřejmě spíš jedná o... A tady máme klíče. Jedná o prestiž. No, tady byly vlastně videoherní automaty. Takže hratelnost je jednoduchá a o to víc je to zábavný. Člověk se musí občas i soustředit, hlavně na ten boj. Tak tohle se dá určitě někam slíst pro nějaký bonus. A, zamčeno. Takže musíme najít zase nějaký
to tady vede? What is this? A shrine of some kind. What's it doing here? To je jeden key crystal, myslím si, že key crystal vám přidělí hned. Máme karma pointy a key crystaly, jo, jsou na protekce, shockwave flux, léčení. A já nevím, co jsi si to koupil, ale prostě koupil. Tak myslím, že nás teďka napadnou, až půjdeme zpátky. Může by, ne? Tak musíme se vrátit teda až sem. A to je králíku, já už tě mlátit nebudu. Našli jsme novou karmu. Potřebujeme najít něco jiného. Tady jsme byli, nebyli. Tady to dál nikam ale nevede. Se vrátili zpátky. To se vracíme úplně na začátek, což nebude dobře, ale já nevím teďka kudy přesně. Jsme tudy někudy dolů, máme pár možností, nahoře už jsme jaka byli. Tam no. Byl ten portál. Můžeme jít jenom dolů, protože tady je zapečetěný. Tady se nikdo jít vyloženě nedá. Musíme najít teda nějakou cestu. Tady to známe, to jo. Mám pocit, že tady to nikdy nevede. Co tudy? Tudy jsme taky šli, myslím. Jsme ztraceni. Teď přesně nevím, kde to je, no. To je což takový blbý. Nicméně takhle se ta hra hraje. No a snad doufám, že jsem nešel úplně někudy, kde nic není, to jo. Moc možností tady není, tady už jsme byli. Tam nic nebylo. Respektive bylo jenom tohle. Nedá se tudy ještě někudy. A dá tudy. No jasně. Už teď vyběhnou nepřátelé. A já už jsou tady. Violent, as shadows go. Shadow beings in the shadow realm. Great. That clears everything up. Tak, nové úrovně. Uděláme srdíčkovej chvat.
Cože, jenom dva? Jenom dvě hvězdy. Fuck you. To je teda pěkně fuck you. Trošku pád z vrchu. Takže jsme byli, no. No jistě. Úplně na začátku hry. Jako mám i teď. Jsi nahoru, co? Oho, otevřete dveře. Pán se vrátil. Čekal, tady jsme přišli. Tam nic nebylo. Jo, musím jít sem. How does henchmaning pay these days anyway? I hope the pet benefit is decent. Hlava pryč. Okay. So where did that thing go? It's probably looking for a temple. Why? It's a god. Needs to go back. A temple of its power. Well, the biggest one around is the Kapadori Cemetery near my place. Prachy? Okay. Myslím, že jsme měli k tomu autu jenom. Tomu autu. Pět zdraví a nový přísloví. Zřejmě. Asi jo, jenom k tomu autu a odjezd z epizody. Jo. Tak jo, to by myslím, že k videu bylo všechno. Je to neskutečná řežba, je to zábava, ale to má vyjít i druhý díl, Shadow Warrior 2, takže už vlastně třetí. I graficky to neurazí, myslím si, že kvality to má, prostě tahle hra, ku podivu, ačkoliv jsem tomu nevěřil. Kdybych to měl hodnotit, tak 7 z 10 hodně poctivých, neprůstřelných, zábavných, hratelných. The one that the prophecy spoke of. Really? What else does the prophecy say? Prostě dobrá hra, zábavná hra. Believe any goddamn idiot thing you make up on the spot. Get out of my car. Po každém levelu máte samozřejmě vyúčtování, takže hráli jsme o 32 minut. 0 smrtí, 64 zabitých, karma akcí 117, karma bonusů 28, udělený damage, se sbírali jsme 41% peněz v levelu, ki krystalů nalezeno, jeden secret, jednu ukrytou
místnost nebo oblast s osmi jsme objevili, takže je vidět, že tam skutečně jsou. A obdrženo poškození. Skóre mise 177 z 250. Fajn. Tím bych se s váma rozloučil. Hru doporučuji a zkuste si to zahrát sami, uvidíte, že to není špatný, stáhněte si do toho tu češtinu a budete se královsky bavit. Zatím se mějte, čau, nazdar.